my jsme den dělali ze zbání. Když to nebyly střelby ostej, kdy jsme fakt chodili, chodili s tou zbraní a my jsme ty zbraně točili po police, protože byly ostříleni. Když kolikrát vidím, jaký policie se s tou zbraní dělají, já jsem k tím měl vždycky strašný respekt, protože přesně ty jsi to teď řekl. Jednou vystřelíš a už to nikdy nevrátíš no. zpátky.